program Trgne se poezija, Lenka Danhjelova iz Češke. Njenu poeziju je prevela Biserka Rajčić, tako da će i ovom prilikom Biserka čitati na srpskom prevode. Lenka, izvoli. Dobrý den. Stará vdova. Dopisy už ti nepíšu. Poštu si bez tak mýval u nás na lednici. Tak proč vodu sítem? Jsi se mnou, i když právě narovnávám křivě pověšený obraz. Dávno nejsem pošetilá. Nehledím k nebi, neluštím jínotaje, neutěšuju se. Neposílám ti vzkazy. A proč taky? Židle naproti mě, u našeho vyvyklaného stolu, není prázdná. Na tvé půlce jsou pořád hnědé skvrny od vycintané kávy. Stara udovica, pisma ti više ne pišem. I tako si držala poštu kod nas na frižideru. Zbog čega onda vodu kroz rešeto? Sa mnom si i kada ispravljam krivo okačenu sliku. Odavno nisam luda, ne gledam u nebo, ne rešavam u krštenice, ne radujem se. Ne šaljem ti vesti, nemam zbog čega. Stolica preko puta mene za našim rasklimatanim stolom nije prazna. Na tvojoj polovini još uvek su mrke mrlje od prosute kafe.